Adél, proč jsi zbrala šortky? Dobrý, můžete. A to mě ani nerostlo. Lehni. A k noze. Pojď. Adél kam jede? Nevaj sem. Pojď. A kdo jde posle? Pojď. Máme tady Jako soutěž. Pojď. Já už ani nevidím. Já leším na tu podváku. Tak nezastavuj, pojď. Je na cápu, jak jede. Pojď cápa, byla jak jede. Cápa to je vrstá, to zná si právě. Byla Jo, bych tak splila. cápa to zná z toho, to strávě začanou a tyhle tam jsou normální. Ty vole, to jsou neštorkáři. Cápa máš nějaký hovno na zádech. Pojď, Zando, dobrý. Já si myslím, že večer... Kontrolujte se, jestli nemáte něco hnědýho na sobě. To fakt klobouk. Ale ty podváky jsou nefér, jako jo. Se měli vytrhat. Moc hezký. Tak se neplákejte, dáme ještě nějakou vtipnou sázku.